Tak, já se jmenuji Jiří Barhoň. Jsme tady v hospicu svatého Lazara, kde jsem byl asi 15 let nemocničním kaplanem, ale docházím sem i teď, když je potřeba, jako kněz. A v naší plzeňské diecézi jsem už více než 10 roků koordinátorem pastoreční nebo duchovní služby pro nemocný. A jsem do Plzně nejprve jako jáhen a pak kněz přišel v roce 1991, to znamená, že už je to více než 30 roků. Bylo to v létě a odpoledne, když jsem třeba měl trošku volného času, tak už tenkrát jsem začal chodit trošku víc za lidma nemocnýma. No a postupně to narůstalo. Vzpomínám si, když jsem šel za tím prvním člověkem, tak ten mě vyhodil to. Takhle zajímavě to začalo, ale to mi nevadilo, tak jsem šel o pokoj dál nebo o dům dál do jiné nemocnice a pak už to bylo postupně lepší. A po letech teda, nebo po těch dvou letech z Plzně jsem šel na venkov, ale i tak jsem navštěval ty nemocný a tak zase po pár letech, ještě když jsem byl v těch venkovských farnostech, pan biskup Radkovský mě požádal nebo určil tedy, abych byl tím koordinátorem pastoreční služby pro nemocný. No a tu samozřejmě nedělám sám, ale pomáhá mi mnoho lidí a můžu říct, že je to takové dobrodružství. Není to vždycky jednoduchý, ale vždycky ty nemocní lidi vám nějak víc dají, nežli třeba můžeme dát my jim. Když už jsem začala o tom, že jsem pracovala jako koordinátorka dobrovolné pomoci, tak mohu říct, že opravdu v Plzni začala pomoc nemocným ještě dřív, než začala diecéze. Protože ještě pod pražskou charitou se první sestry absolventky kurzu tehdy ještě blahoslavené Zdislavy rozběhly v Plzni 6. ledna 1992. A velkým takovým garantem byla paní doktorka Blaženka Klečacká, která letos umřela. A v té době jsme měli asi na 100 dobrovolníků, kteří opravdu chodili k těm nemocným, k těm zdravotně postiženým. Tenkrát to ještě nebylo tak striktně oddělené, aby museli dělat sesterskou práci jenom sestry a pečovatelskou jenom pečovatelky. Ty Zdislávky jsme mohli dělat lecos, takže to bylo opravdu úžasné. A díky právě této službě třeba se stalo, že už v tom roce 92 prvním pacientem byla jedna paní z Doubravky, paní Olga, která byla prvním pacientem Charity a díky té pomoci naší charitní pečovatelské ošetřovatelské služby, tenkrát se to jmenovalo, bylo to takhle spojené, mohla žít doma ještě 20 let. Páter zemřela prakticky při převozu do nemocnice. Páter Barhoň tam za ní chodíval, zpovídal. Mše svatá u ní bývávala, takhle jsem si tam hrála na to piano, některou tu zbožnou písničku, kterou měla ráda. A bylo to úžasné. A myslím si, že toho dobra, který se povedlo udělat v Plzni, vůči těm nemocným je hodně moc. Dobrý den, já se jmenuji Jana Kučerová. Pracuji jako zdravotní sestra už téměř 10 let ve fakultní nemocnici v Plzni. Pracuji na oddělení dětské hematoonkologie a to oddělení přináší smutné i veselé chvilky. Práce s dětmi je někdy velmi náročná, někdy radostná. A kromě práce s dětmi musíme umět pracovat i s jejich rodiči, kteří velice těžce nesou onemocnění svých dětí. Jako sestra jim poskytuju nejen zdravotní péči, trošku psychologickou, trošku psychologickým přístupem,
a snažím se do té péče dát i něco navíc. Velmi v tomto pomáhá duchovní služba, která v nemocnici již několik let funguje. Před zhruba 12 lety bylo představeno takové akutní telefonní číslo na duchovní pohotovost, což znamená, že na druhém konci telefonu slouží pohotovost kněží plzeňští a v případě potřeby na zavolání přijedou pacientovi poskytnout duchovní pomoc. A kromě nich přichází do nemocnice i nemocniční kaplani, pastorační pracovníci a ti se snaží nemocným pomoct nést jejich těžký úděl. A můžu taky povědět, že se od nich nějak vždycky něco nějak naučím, dovím, nebo řeknou mi o životě, nebo ukážou mi o životě ty nemocný leckdy víc, než zase ty jiní. No. Myslím, že předevčírem bylo svatýho Dona Boska v breviáři, bylo takový hezký čtení od něj, kde ten svatý Don Bosco píše, že Pán Ježíš si přeje, aby jsme mu sloužili tichostí a pokorou srdce. A kde se tohleto naučit? Tak podle mě tohle se člověk nejlíp naučí od nemocných. Protože mnozí z nich jsou taky tiší, pokorní. Sem tam něco řeknou, někdy ani moc mluvit nemůžou, ale vždycky to, co vám předají, to je vlastně to, co potřebujete. Duchovní péče je nedílnou součástí péče o pacienta u nás v hospici. Máme velmi šikovné ošetřovatele, kteří částečně duchovní péči zajišťují. A pak máme pastoračního asistenta, který je takovou první sondou k pacientům. A potom máme patera, kněze, který dochází pravidelně do našeho hospice a pravidelně jsou zde mše svaté. Duchovní péče není jen pro pacienty, kteří jsou věřící, ale je to pro pacienty všechny, protože spirituální rozměr v závěru života tak se dostává samozřejmě do popředí. A to se mi právě líbí, že tato péče o nemocný má takovej přesah, že to nekončí, nemusí to nutně končit u toho nemocného, ani když odejde na věčnost, ale pak se můžete sejít s někým rodiny. A třeba v tomhle vynikal ten páter Antonín Hýža, kterého tady mám na obrázku. To je kněz, takový patriarcha té duchovní služby v Plzni. A u něj to bylo typické, že šel za nemocným, za nějakou babičkou nebo dědečkem. Ta rodina ho, když viděla, s jakou láskou to dělá, tak ho přijala. A děti nebo vnuci té babičky, té nemocný, postupně nějak nacházeli cestu k Pánu Bohu, takže on tam třeba řadu lidí z té rodiny pokřtil, některý mladý, pokud neměli církevní sňatek, tak je oddal a tak dále a tak dále. No, tak proto tady mám otce Antonína, nejsem na to sám, mám tady i jeho. Tak tohle ještě, no.